Čau lidi, vítám vás u tohle videa a dnes se zahráme minihru s názvem Ohio. V této minihře jde o to, asi jak jste poznali podle názvu, že si budeme hrát na Ohio občany. Takže tady máme nějaké baseballky, lockpicky, takže jdeme si tady třeba do krámu, můžeme si koupit tady C4 dokonce, a nebo můžeme tady zbít někoho, na střechu se podívat, jestli tam nebude něco dobrýho. Že by tam něco mohlo být. Je tady krásný slunko, který mi vypaluje oči, ale to vůbec nevedu. Automat, takže vezmu baseballku a jdu ho rozbít. Takže dostanu nějaký peníze z toho, napřáhnu a bum. Takže tak, a jestli se vám tohle videa líbí, nezapomeňte dát like a odběr a jdeme na další automat. Tady je další automat, nice. Chtěl bych si dělat nějakých 500 dolarů, no mám 300 dolarů na barák, takže si koupím barák. A nejlíp si do něj koupit nějaký to vybavení. Tak, nevím, čemu je ta konzerva vůbec. Očím ten na fazole, ta konzerva. Takže tady jdu ničím ten automat, což... Dobrý, myslím, že už nás mám peníze. Takže, nice. A teď jdu najít nějaký... Co tady můžu koupit vůbec? Nic. Jdu najít nějaký barák, který si můžu koupit. Nejlevnější tady byl, myslím, za 300. Pokusím najít nějaký barák za 300, jestli to vůbec bude možný. Akorát nejdřív si doničím tady ten automat. A pozor, tady nějaký bezdomovec nechal peníze na zemi. 25, beru. Tak, a tady máme barák za 300, takže ho jdu koupit. Tak. Mám barák. Dám si na něj barvu, jako barvu krásně růžovou. Ježiš, tak to je tak strašně hnusný. Ne, já budu to hrát vršit seriózně, dám si takhle černý a třeba hnědý takhle. Takhle nějaký to dám. Tak. A takhle krásný barák a tady se fajtí jinak, borec má stopku. A skateboard, ok, ale já jdu dovnitř, zamču si. Tak, zamčeno. Začíná podívám tady, ok, takže takhle máme takový room tour menší. Tak, a teď se ještě zavřu. A možná by, mám tady ten lockpick, takže možná by se mohl někoho vykrást. Byl docela dobrý. A tady ty barely se mi nějak nelíbou, možná jdou zničit. Nejdou, ok. Je někdo tady má, beru lockpicky. Já se k tomu je dostanu, bráško. Čímže, že... Mám lockpick. Tak. Dobrý den, brácho. Zapomni tady takhle. Dřez. A teď co tady má dál? Má tady postel. Tady nemá nic. Schovaný někde něco. Nemá. No tak to je trapný. To je trapný. A jestli chcete vidět, jak vykradu další dům, tak dejte like, odběr a zatím čus.